Krásné odpoledne. Je odpoledne. Skoro popolední už. Doufám, že se máte všichni krásně, i když nám občas trošku zaprší. A kdyby vám byla zima, prý jsou tady deky k dispozici. Omezeně. Já mám když tak mikinu, kdybyste někdo potřeboval půjčit, tak půjčím mikinu. Nebo nějaký cviky na zahřátí. Tak moje jméno je Matěj Richter, jsem zakladatel Centra Your People, který je nedaleko Prahy, kde děláme různé workshopy, semináře a víkendové pobyty na téma, jak pracovat s hlavou, se svým myslí, se svým podvědomím a jak vlastně využívat ty věci v té realitě. Já se hodně ve svém životě setkávám s tím, že kolegové, bych řekl, tak dělají spoustu krásných meditací, otevírání srdce a vrchních čaker, ale vlastně velmi těžko se to potom integruje do toho života a velmi těžko pak s tím ty lidi pracují v tom životě. A pro nás, vlastně na Your People i pro mě jako takovýho, je základ vlastně ty věci využívat v tom životě jako takovým, aby nám to k něčemu bylo. Protože nevím, jestli tady někdo z vás dělá třeba v nějakém korporátu. Já jsem měl taky tu příležitost si to zažít. A popravdě jako meditace na otevírání srdce a mojí první a druhý čakry mi vlastně jako v tomto korporátu nějak jako nepomáhaly. A nějak mi jako neposilovaly, ani mi nic jako neměnili v tom životě. A tak jsem se v rámci té integrace jako rozhodl dělat věci, které mi reálně pomáhají. A to je právě práce s tou hlavou a s tím podvědomím, vědomě. Já dneska mám téma cesta ke štěstí a tohle přednáška je velmi zajímavá, hlavně pro mě, protože pokaždý se dozvím něco novýho. A dneska mi tam tak jako chodil takový zajímavý jako vstup a to je vlastně jenom takový, jako dělejte to. To, co v životě jako vás naplňuje, to, co vás dělá šťastným, je potřeba začít dělat. Spousta z nás má nějakou práci do toho koníčky a do toho věci, které ho opravdu jako baví a naplňují. A přicházejí za mnou, protože dělám terapie, dělám masáže a s těma lidma jdu do hloubky v rámci té spolupráce a říkej mi, no jo, ale já nemůžu opustit práci, já nemůžu dělat něco jiného, nemůžu dělat to, co mě baví. A je to přijde vždycky jako vlastně vtipný. A proč vlastně jsem teda přišli? Proto, aby dělali něco, co je nebavilo. A pak v nějakém volném čase, kterým je třeba 20-30% z jejich času životního, budou dělat to, co je baví. To mi přijde jako blbost v tom životě. A tak se snažím jako navíc na to, aby v rámci toho, co v životě žijou, nacházeli ty cesty, jak transformovat ten život, jak změnit to, co dělají, na to, co dělat chtějí. Aby nemuseli opravdu chodit x hodin do práce od pondělí do pátku a potom o víkendu se těšit na to, že si budou zajezdit na tom kole, že budou s tou rodinou, že budou malovat, že budou skládat básně. Cokoliv je baví, je to jedno, je to pouze na vás, jak to cítíte, každý tady má ty své překrásné dary a ty bychom měli žít, že jo? Ty bychom měli projevovat. Nebo aspoň takhle si to myslím teda. Možná je to jinak. Já nevím. A takže vlastně dělat ty věci. Nacházet ty skulinky v tom našem životě, tak jak ho zrovna máme, aby jsme vytvořili ten prostor a postupně transformovali ten náš život do toho, že děláme na konci té cesty opravdu to, co nás baví. Vytvořili jsme si tady na sebe jako ty háčky, což jako je právě ta práce, což jsou ty leasingy, ty hypotéky, děti a takovýhle věci, o kterých se opíráme ve smyslu, ale já nemůžu, ty povinnosti, ty závazky, to přece nejde. Nejde. Pokud si to myslíte, tak to prostě nepůjde. Ale pokud máte tu chuť, jako udělat ten krok mimo tu komfortní zónu a začít dělat věci jinak, tak potom to jde, potom tam ta možnost je. A není to o tom, že teďka skončím v práci a prostě přijdu o peníze, přijdu o plat a budu teďka tady 3/4 roku hledat nějakou práci a nakonec se vrátím do té staré, ještě nešťastnější, než jsem byl. Ale postupně vlastně transformovat ten život z toho, kde jsme teďka, do toho, kde chceme být.
postupně tam hledat víc času, hledat ty způsoby, ty cesty. Naše hlava je dost často zaměřená na negativní vnímání. Přijdeme někam do místnosti a první, co vidíme, je to, co nás sere, ne to, co nás třeba dělá radost. Záleží, jak kdo, spousta z vás už tady určitě prošla nějakou transformací nebo jsou nějak nastavení a vidí tu radost kolem sebe, vidí kolem sebe ty hezký věci, ty pozitivní a ne ty negativní. Ale já, když jdu třeba s babičkou na oběd, tak přijdu do osvě, ježiš, tady to smrdí, ta paní, co to má na sobě, no to je hrozný, to je ještě jí to dlouho trvá, kde byla tak dlouho. Jo, a takhle vidí moje babička restauraci. Já vidím, že tam mají hezký kachlový kamna, že mají hezky ozdobenou bramborovou kaši, takovýhle věci. Jo. A to mě dělá v tom životě radost, ta babička vidí jenom to negativní. A právě stejným způsobem vy můžete začít zaměřovat ten prostor v tom vašem životě, kam můžete vkládat tu část sebe, abyste nemuseli vyskakovat z toho vlaku, těch povinností a tak, protože říkám, zdá se nám to dost často nemožný. Pokud máte tu sílu, máte na to vyskočit z toho vlaku, na všechno se vysrat, nechat to být, projít tou transformací a změnit ten život hned, tak to udělejte a je to super. Já jsem do toho taky šel, odjel jsem na skoro rok do Asie, kde jsem procházel tu transformací a když jsem se vrátil, tak jsem byl už úplně jiný člověk, než jsem odjížděl. Do té doby jsem byl producent, živil jsem se natáčením reklamy, videoklipů, hudebních klipů a když jsem se vrátil, tak jsem začal dělat healingy, masáže prostě a takovýhle věci a moji starý kamarádi si klepali na čelo a říkali, jestli jsem se tam nezbláznil. Takže takhle můžete vyskočit z toho vlaku, ale je to jako dost, nejdřív jako velmi těžce dopadnete a pak jako se zvedáte a hledáte, jako kde je další nádraží na další vlak. Ale nemusíte, já jsem vlastně díky tomuhle jsem pochopil a díky spolupráci se spoustu lidma jsem pochopil, že vlastně nemusíte vyskočit z toho vlaku. Vy můžete dojet v klidu na další nádraží, kdy přestoupíte do jiného vlaku a z toho přestoupíte zase jinam. A je to právě tím, že vidíte, že chcete vidět ten prostor v tom životě, kde můžete začít dělat ty věci, které opravdu vás baví, které vás naplňují, které vám dávají smysl a které pro vás jsou tím životní cestou. Tou cestou ke štěstí. Protože vlastně proč tady jinak jsme, že jo? Nejsme tady kvůli tomu, aby jsme vydělávali peníze a podporovali konzum a pak vychovali děti a měli barák jako na hypotéku na 40 let. Jako. Já mám pocit, že kvůli tomuhle tady nejsme a moje představa života taková není. A možná někoho z vás tady jo a je to tak v pořádku, ale za mě ten život má mít barvy, má mít živost, má se to měnit. A to je vlastně další část, na kterou chci navázat. Nebojte se ty věci dělat. Ve smyslu vystoupit z té komfortní zóny, jít do něčeho, co jste nikdy nezažili, co jste nikdy předtím neměli možnost zažít a čeho se třeba i bojíte, z čeho máte obavu, strach, co vás tak trošku mrazí v zádech, když to vidíte, slyšíte nebo byste do toho měli jít. Vystup z komfortní zóny. Za mě je to jako právě ta cesta. Udělat něco, co jsem nikdy předtím neudělal. Přijde za mnou kamarád a zeptá se mě, chci si skočit bungee jumping? No tak první se mi stáhne žaludek, prostě rozbuší srdce. Ne, nikdy nic takového. Ale vlastně jo, já to chci zkusit. Někde uvnitř to chci zkusit, protože proč bych to neskusil? Proč bych nešel do něčeho takového extrémního? Ale to je extrémní sport, to je extrémní zážitek. Ale vy můžete zkusit věci, které s extrémníma sportama nemají nic společného. Může to být právě nový povolání, něco, co jste nikdy nedělali. Já před, dejme tomu, 8 lety, kdy jsem byl aktivně jako videoproducent, jsem si nedokázal představit, že bych masíroval. Jakože kdyby mi někdo řekl, prosím tě, ty za 8 let tady budeš masírovat, dělat healing. Já si řeknu, prosím tě, jako dobrý, nejsem hippík, ne? Jsem, no. takováhle by byla moje představa před 8 lety, ale teďka vlastně je to úplně jinak. Najednou vlastně se nebojím dělat věci, které jsem předtím nedělal. Právě klienti za mnou chodí, já nevím, co bych dělal jinýho, prostě kamarádka taky dělá teďka u filmu a asistentku a velmi náročný povolání, kdo máte nějakou zkušenost z videoprodukce, s filmem nebo něco takového, tak víte, že je to prostě velmi náročný a plný stresu, ostatně jako každý povolání, že jo, kde máte nad sebou šéfa. A
bála se vlastně toho, že když skončí, protože jí to nebaví, že nikdy nedostane takový peníze, že vlastně říkáme, když já nic jiného neumím, co já bych dělal jinýho. Takhle já jsem se cítil taky před těma 8 lety. Jsem si říkal, co bych dělal jinýho, když já nic jiného neumím, než dělat videa prostě. Takže co bych měl dělat? A pak přišlo tohle, najednou se to jako stalo, najednou Matěj, zkus masírovat. Tak jsem šel, udělal jsem si ten kurz, vyzkoušel jsem si to a zjistil jsem, wow, to mě baví, to je super. Začal jsem dělat s energiema, tak jsem si šel na reiki, myslím, to bylo první takový, kde jsem začal dělat s energiema. A já jsem říkal, wow, to je zajímavý. A najednou jsem to začal posouvat, najednou jsem měl chuť do toho vcházet víc a víc, protože jsem to poznal. Do té doby jsem se toho bál. Když jsem vystoupil z mý komfortní zóny, to nebudu ani říkat, prostě videoproducenta, tak najednou vlastně jsem se bál vyzkoušet něco jiného. Bál jsem se něco, co jsem nikdy nedělal. A najednou, jako, že se mám dotýkat člověka, že ho mám masírat, že ho mám něco předávat, pracovat s energiema. To pro mě bylo úplně nepředstavitelné. Ale jenom to, že jsem vlastně si řekl, OK, já to zkusím, půjdu do toho, tak to byl ten zlom. To bylo to, co vlastně to udělalo. Nebylo to to, že jsem masíral, bylo by to úplně cokoliv jiného. Kdybych chodil s kýblem a s vodou prostě napájet koně, tak je to úplně to samé. Jenom šlo o to prostě vystoupit z toho, co znám a zkusit úplně něco nového, úplně něco, co jsem předtím nedělal a skočit do toho, nebát se toho, že přijdu o všechno. Jo, já jsem v té době byl prostě strašně rozmazlený, měl jsem obrovský byt, peníze, auto a tak dále a najednou jako představa, že bych dělal takovýhle věci a jak jsem si říkal, no kolik bych si za to mohl říct, jo, když chodím k masérovi normálně, tak mu dávám, já nevím, 800 korun prostě teďka jako, já mám přece velký životní standard, jak teďka jako mám žít prostě z těchto peněz, nebo jak je to vůbec možný. A vlastně dal jsem do toho tu důvěru, že to vlastně půjde, že aniž bych já věděl, jak to udělat, aniž bych já vůbec jako tušil, jakým způsobem můžu vydělávat s něčím, co jsem v životě nedělal, tak jsem stejně do toho šel a dal jsem tam důvěru toho, že se to stane, že to tak bude, že je to v pořádku, že i když ten obor neznám, že i když se může zdát, že finančně to třeba vůbec není tak zajímavý, jako to, co jsem dělal předtím, prostě ty videa a tohleto, tak stejně prostě jsem dal důvěru tomu, prostě pořád nám chodilo, běž do toho, finančně se to všechno prostě zvládne, tak, jak to má být, tak to prostě bude. A nebudu vám nic říkat, chvilku to bylo pěkně na hovno. A peníze jsem neměl žádný, bylo to fakt těžký, ale určitě to všichni znáte. Za rok si to povíme znova, že jo, zaplatíme všichni účty za elektřinu, tak se tady sejdeme. A bylo to fakt těžký, ale bylo to právě jenom z toho důvodu, že jsem vystoupil z toho rozjetýho vlaku, nechal jsem ho odjet a nastoupil a teprve jsem hledal ten novej. A pak jsem musel právě přecházet pomaličku po těch krůčkách do toho novýho, učit se to, co dělám, jak mám masírat, kolik si za to můžu říct peněz a tak dále. A proto říkám, nevyskakujte z vlaku. Je to moje zkušenost, tvrdí, není to nutný. Nemusíte. Samozřejmě každý to má podle svého. Já jsem potřeboval odjet, potřeboval změnit prostředí, vyměnit prostě všechno kolem mě a proto jsem se rozhodl odjet do Asie. Ale není to potřeba. Nemusíte to dělat. Můžete opravdu začít postupně. Najít si někoho, s kým budete spolupracovat. A kdo vám bude ukazovat ty skulinky v tom životě, který máte. Protože jsme zacyklený. Pořád něco děláme, máme rutiny, ráno vstaneme, nakrmíme děti, vyčistíme zuby, prostě vyvenčíme psa, jedeme tou 17 do té práce, tam sednu za ten stůl, udělám si to kafe, přijde ten otravný týpek, co tam se mnou spolupracuje, jo, a takhle to jedete pořád dokola, jo. A vlastně je velmi náročný potom vidět v té rutině tu možnost, tu skulinku, to světlo, do kterého vy můžete vstoupit, kde ano, tady je prostor pro mě, ano, tady je prostor pro mě. A do toho dávat ty svoje dary a tím je zvelebovat, tím je zlepšovat, zvětšovat. Nevím, jak bych to jinak popsal, no to je jedno. Takže vystupujte z té komfortní zóny, dělejte věci, které jste nikdy nedělali. Jako za mě je to opravdu gro mýho života. Já to mám ještě spojený s tím, že jsem blíženec, takže já nevím, jestli znáte někdo tyhle ty horoskopy, tak my jsme takový, že máme spoustu jako
uvnitř nás je jich spoustu, takový schizofrenik trošku. A že jo? Taky blíženec, ne? Já jsem si to myslel. A miluji ochutnávat vlastně, teď to bude znít blbě, lidský životy. To je fakt divný. To budu muset sformulovat příště jinak. Objeví se v mém životě kamarád, třeba teď mi napadl Daniel. Daniel je masér a objevil se v mém životě a říká mi, hele, já masíruju prostě a jezdím, tady jedu, dneska jedu Plzeň, zítra jedu Prahu, pozítří jedu Brno a takhle jezdí. A říkám, wow, to je zajímavý, tyjo, to by mě někde napadlo, ale zase musíš poznat jako kus, jako takhle Čech a tak, to je jako zajímavý. Říkám, to bych si chtěl vyzkoušet. A stalo se to, najednou mám masáž v Praze a paní mi říká, no já jsem z Chebu, kdybyste chtěl, já bych vám tam sehnala nějaký lidi, přišli by na masáž a už se to stalo. Najednou jsem jel do Chebu, najednou jsem jel do Brna, najednou jsem jel tamhle. No po nějaký době jsem ale zjistil, že mě to nebaví. Že vlastně, že mě nebaví cestovat kvůli tím masážím, že je mi vlastně pohodlný, když ty lidi jezdí za mnou. A tak jsem to vlastně zavřel, najednou jsem vlastně přestal jezdit a nechal jsem ty lidi, aby jezdili za mnou. A i to je v pořádku. Jenom jsem to vlastně zkusil, ale zkusil jsem tu možnost v tom životě, ochutnal jsem to, ochutnal jsem tu esenci toho jeho života, která pro něj je přirozená a funkční a žije jí dál a je tak spokojený, ale já jsem ochutnal tu jeho esenci, aby jsem věděl, jestli třeba to není moje, jestli třeba kousíček tohohle není můj. Takže vlastně pozoruju ty životy ostatních a tím, že dělám terapie, tak vlastně vidím slyším ty příběhy, vidím ty lidi, jak žijou a vlastně vždycky si tam hledám ty pěkné věci, ty zajímavé, to, co mě tam láká, to, co mě tam nějak jako vždycky vyvstane v té mysli, že ten člověk něco řekne a já se řeknu, wow, to bych chtěl taky zkusit a jdu a zkusím to. Protože kdybych to neskusil, tak na to třeba budu myslet. A víte, jak to je, jako na smrtelný posteli vás nebude štvát to, co jste udělali, ale to, co jste neudělali. Takže zkusit ty věci. Opravdu, co vás zajímá, zkuste to. I kdybyste šli na jednu hodinu klavíru, trumpety, skydivingu, čehokoliv prostě, zkuste to, jenom abyste si vyzkoušeli a třeba jenom potvrdili to, že to není to vaše, že to třeba není to ono. I to je v pohodě. Ale budete to vidět a díky tomu se zase posunete dál v tom ukotvování tý nějakého svoje vnitřního já. A někdo to může mít hodně fluidní, já to mám opravdu takový, že jsem pořád někým jiným, nebo se aspoň tak cítím, že pořád vlastně transformace toho života ze mě pořád dělá jinýho člověka. A tak se nesnažím ukotvovat v tom, že tohle dělám, tak teď to budu dělat prostě, jo, jak to zase prostě, hele, chodíš na flétnu, tak prostě chuť na flétnu, jsme jí ti koupili za 800, tak na to choď, jo. Ne, není to jako takhle, můžete jít na jednou na tu flétnu, můžete jít třeba jenom dvakrát, můžete na ní chodit měsíc a pak se na to vyprdnout a i to je prostě v pohodě, tak přeci jenom si to platit sami, že jo. A takže zkoušejte to, zkoušejte opravdu to, co vás v tom životě cvrnkne do toho nosu, zkuste to, aby vás to pak neštvalo. Protože vy můžete zjistit, že třeba je to to, co vás baví. A nemusíte v tom být dobrý, nemusíte v tom být ani průměrný, může vás to jenom bavit. Já miluji hrát kulečník, ale jako skoro se netrefím jako do těch dír, jako. A mě baví do toho šťouchat, tak se to vždycky rozlítne, to je super, to je fakt jako boží. Ale neumím to, baví mě hrát fotbálek stolní, tak ho neumím. Ale baví mě to protáčet, oni ty panáčci tam lítají, je to skvělý. A přesto mě to baví dělat, přesto to dělám. Takže dělejte ty věci a vystupujte z komfortní zóny. V kolik jsme čeho? V půl, takže mám ještě čas. Super. Tak to já si něco ještě myslím. Vlastně normálně tato přednáška má 4 fáze, nebo 4 části. Ona je na hodinu a půl a dneska jsem opravdu cítil, že chci vlastně mluvit o tomhle tom, co jsem vám řekl, a že, protože to bylo pro mě takový jako teďka téma. Opravdu lidi ke mně teďka chodili s tím, že potřebují pomoc tím, že se jim v životě neděje to, co chtějí. Já říkám, a děláš to? Děláš proto něco? Jo, a to je pak, no, ale víš tohle a no, tenhle týden zrovna tam nebyl, prostě říkám, tak neříkej, že to nejde. Neděláš to. Nevystupuješ mimo tu komfortní zónu. Neuděláš si ten čas. Pokud tě něco baví, tak i když jsi večer unavený, prostě já nevím, třeba já to mám s kytarou, jo.
vždycky sám sobě si vždycky stěžuju, vždycky ty vole, já zase nehraju prostě vůbec na kytaru a tohleto a jsem se sám na sebe naštvaný, zároveň vevnitř jako smutný, že jo, a ale nedělám to, prostě si tu kytaru večer nevezmu. Teďka mám zrovna období, kdy to dělám. Takže i když přijdu domů unavený, tak vemu tu kytaru a prostě na 10 minut si zahraju. Dám si to tam prostě. A vidím, jak se to posouvá. Takže najednou vidím, wow, ono to fakt funguje. A když ty věci dělám, tak oni se fakt dějou. Jako. Takže čemu dáte tu pozornost? To funguje. Teďka kluci z Brain VR dávali nějaký krásný článek o tom, jak vlastně ty buňky v hlavě skvěle fungují, že vlastně opravdu čemu dáme pozornost, tak vlastně nám to zapíná nějaký okruh v mozku a čím víc tomu dáváme pozornost, tím víc, čím častěji ty věci opakujeme, tak tím víc vlastně se upevňuje ten okruh v té hlavě, těch myšlenek, to, té tvorby, té muzy, toho všeho, co tam je. A pořád se to zvětšuje a vlastně nabývá to na plnosti. A takže opravdu zase i věci nám potvrdili, pokud něco děláte, i v tom mozku si to vytváří víc prostoru. Víc. Nevím čeho. Víc. Prostě víc. Takže dělat ty věci, opravdu najít se na to ten čas, i když prostě, jo, jako spoustu námitek, mám děti, mám práci, mám tohle, super, všichni máme, všichni jako máme práci, nebo aspoň myslím, jako, nebo tak by, takže všichni máme práci, všichni toho máme hodně, jako tahle doba je fakt extrémně hektická, prostě lítá to, všichni děláme všechno na všech koutách České republiky, a takže čas se zdá, že není, ale je, pokud to pro nás je priorita a ten čas uděláme si na to, měníme něco ve svém životě. Je to to, co můžeme změnit, jak můžeme vytvořit tu svoji vlastní cestu ke štěstí. Právě tím, že ty věci děláme. Tak jo, já už jsem řekl hodně krát slovo, dělejte to, tak bych se posunul v tom tématu trošku dál, abych vás třeba nenudil. Nenudím? Ne, dobrý, ok, super. A vrátím se k takovému jako počátku toho, co třeba právě mě pomohlo v té cestě ke štěstí. Jak jsem, když jsem vyskočil z toho vlaku, co jsem potřeboval dělat v tom životě, aby jsem zase poznal sám sebe a pochopil se. První věc byla terapie. Dlouhodobá terapie. Nebylo to, že si tamhle zajdu na healing, tamhle na reiki, tamhle na sound healing, tamhle si nechám přečíst něco z ruky a tak, ale bylo to dlouhodobě s někým spolupracovat. Já jsem měl to štěstí toho, že jsem potkal mého dlouhodobého přítele a teď už i business partnera Bonga, se kterým teďka spolupracuju, tyjo, 8 let? 8 let spolu děláme. A 8 let mi dělá terapeuta. A to je ten člověk, který mi řekne, tady máš skulinku, tam máš skulinku, tady jsi se vrátil do starých kolejí, vystup z nich, už to dělal správně, zase jsi se vrátil. To je ten můj supervizor toho mýho života. Protože zase pořád se vracíme do stejných vzorců. Ta hlava je tak naučená, my jsme tak naučený, takže cokoliv se naučíme, můžeme jet na měsíční retreat, prostě kamkoliv, prostě budeme tam vyhýlovaný, vymeditovaný, cokoliv, přijedem domů a jedem tu rutinu. Ráno vstanu, první co zapnu, prostě kávovar, ještě ani nevidím, jo, a jedu. Tak tímhletím stylem se pořád vracíme zpátky. Ale když tam máte toho supervizora, toho člověka, který vás tak trošku dohlíží, tak on vám to ukáže. On vám ukáže, kde jste odbočili, kde jste uklouzli, a kde už máte otevřené dveře a vy si pořád myslíte, že jsou zavřený. Takže dlouhodobý terapie, opravdu najděte si člověka, který vás baví, který vám přináší do toho života tu esenci, kterou tam chcete mít, tu plnost. A spolupracujte s ním. Je to za mě nejlepší způsob, jak poznávat sám sebe. Pokud jste pečliví, tak si pište deníčky, jo. Já tyhle věci moc ne, že bych neuměl psát, ale nebaví mě to. Nebaví mě to, tak to nedělám. Ale proto mám terapeuta, který mi to řekne a nemusím si to psát do deníčku. Protože tam potřebujete tu vždycky podívat se zpátky.
ono, když chodíte do fitka, tak ono po měsíci, po dvou, po třech už uvidíte, že máte nějaký svaly, trošku to břicho vysekaný, ale vlastně když pracujete na sobě, tak to nevidíte, nevidíte to fyzicky a je těžký potom vlastně uvěřit tomu, že se něco změnilo v tom našem životě, nebo to vidět, všimnout si toho spíš, že se něco změnilo. A na to jsou ty deníky skvělý, nebo právě ten terapeut, který s váma spolupracuje, aby vám řekl, udělal jsi velký krok. Jo. Možná to znáte, jestli si děláte třeba nějaký year kompasy, kde si se píšete, co jste minulý rok a co nový rok, tak když se po půl roce podíváte, tak vidíte, kolik kroků z toho, co jste si na začátku roku napsali, že chcete udělat, jste už udělali, ale pořád vám to přijde málo, pořád málo výkonu, pořád málo víc, ale ještě 100 tisíc mi chybí, málo. Jo? Takže tam uvidíte zpětně, jaký kroky děláte. Takže terapie za mě doporučuji. Druhá věc, která byla pro mě opravdu velká, bylo sdílení. Sdílení s lidma kolem sebe, v kruhu přátel, lidí, ale i úplně lidí, který jsem v životě neviděl. Poprvé v životě jsem mohl říct vlastně v kruhu lidí, který jsem opravdu viděl poprvé, něco, co bylo uvnitř mě, co strašně bolelo, co mě úplně ničilo a já jsem to řekl mezi lidma. No a ty lidi vlastně mi řekli, že je to úplně v pohodě, že vlastně je to vlastně jenom jako kus života a je to v pořádku, že se něco v takového v životě mi událo. A že si toho vlastně nemusím dělat hlavu. Já jsem si do té doby myslel, že jakože to je hrozný, že mě za to strašně lidi jako odsouděj a že budu prostě za outsidera a že budu nejenom za černou ovci v mý rodině, ale ještě u těch spirituálních lidí, jo. A tak jsem se bál a najednou jsem zjistil, že to, co jsem dělal v minulosti, že je to v pohodě, že je to v klidu, že každý máme nějakou minulost, že každý máme něco za sebou odžitýho. A tak, jak jsme to žili, bylo to nejlepší, co jsme v ten moment dokázali, protože líp jsme to neuměli, prostě líp to nešlo. Tak jsme to udělali, takhle jsme byli naučený, takhle se to stalo a tak to bylo v pořádku. Vracet se potom do minulosti, vyčítat si to a říkat si, jak hrozně jsme se zachovali a tak dále, už vlastně nedává význam. Už to vlastně nepřináší žádnou hodnotu. A zároveň s tím sdílením a s tím potvrzením, že je to v pořádku, tam přišly i další sdílení, kde jsem pochopil, že každý si neseme to svoje. Ale nejenom jako to hezký, ale právě to svoje jako negativní. Já tomu říkám takový kotlík sraček. Jsem to nechtěl říct, ale já prostě proto nemám jiný slovo, jo. Že opravdu jako tady není nikdo, nebo možná je, když tak se přihlašte, kdo jako neprošel nějakým traumatem, kdo neprošel něčím nepříjemným, nějakou náročnou operací, životní zkouškou. Já nevím, 90% lidí tyhle planety má rodiče alkoholiky, jsou rozvedený prostě, úmrtí těžký v rodině, prostě tohle se nám jako děje, tohle jsou naše životní zkoušky. A děje se to každému. Je tady někdo, kdo má úplně v pohodě life, že nepřišel, jako, neprošel ničím takovým? A to je ono, jako, všichni jsme prostě na jedné lodi, jako toho, že teďka jsem se zrovna setkal, někdo vyprávěl příběh a jak to mělo hrozně v životě jako těžký a tak. A já ho poslouchal samozřejmě toho člověka a na konci toho příběhu jsem mu řekl, že vlastně, že to chápu, že to muselo být velmi těžký, ale že i přes to všechno, vlastně každému z nás se děje něco. A v ten moment, kdy se nám děje něco takhle těžkého, nějaká takhle zkouška, tak to prožíváme stejně. A je jedno, jestli mi umře dítě, nebo mi umře rodič, nebo jsem po extrémně těžkých operacích, nemůžu chodit, jsem nevědomý. Je to jedno, prožíváme to na té úrovni, to prožíváme všichni úplně stejně. Jo? Takže vlastně není důležitý, co si kdo prožil. Každý za sebou, kdo tady sedí, má velmi těžký příběh a velmi náročný. Je důležitý, co si z toho příběhu odnesem a jak toho využijem v tom životě. A já jsem právě začal těch věcí využívat toho, k tomu, abych vlastně se otočil, tomu říkám vždycky z té tmy do toho světla.
do toho, že já se z toho jako neposeru. Tak prostě se děli špatný životě, ale jako špatný věci, ale jako budu se litovat celý život? Ne, nebudu. Nebudu kvůli tomu smutný. Nebudu smutný kvůli ničemu, protože každá minuta, kdy jsem smutný, kdy jsem naštvaný, je prostě část mýho života, kterou odevzdávám někam, kde mi není dobře. Je to, jak kdyby jsme tady prostě měli čas svýho štěstí a já jsem si takhle lopatou nabral a hodil to do kotle. Prostě proč? Proč bych měl být na někoho naštvaný? Že přišel pozdě. Co s tím jako teď nadělám? Tak přišel pozdě, tak jsem čekal, no. Tak jsem si zašel na dortíček, jo? Nebo že mi někdo řekl něco bošklivýho. Ježišmarja, no jo, to už mi říkalo lidi takové jako špatné věci. A nikdy jsem se z toho neposral. Nebo možná dřív, jo, dřív, úplně, ty vole, to, co mi to řekl, no tomu nikdy neodpustím. Prostě hajzl jeden, ty vole, tomu ještě něco provedu a napíšu mu něco na Facebooku. Jo. Ale vlastně proč? Proč si to sebou nesu? Kam to vlastně ponesu, jo? Jako, co mi to bude? Čemu to bude? K ničemu. Takže vlastně nebrat to tak vážně, jako opravdu každý jsme se tam prošli ten příběh, takže nebýt v tom svém příběhu ve smyslu jako litovat se, že já jsem to měl těžký, jako všichni to tady máme těžký, pokud to tak dopustíme, pokud to chceme, nemusíme to totiž mít těžký. Já jsem se rozhodl to těžký nemít, rozhodl jsem se to žít v lehkosti, v radosti a v veselosti. Bez toho, abych se posral z každý faktury za elektřinu, protože prostě máme centrum, your people, obrovský barák, prostě všechno kolem toho. Co byste měli vidět, co teďka přišlo? Ne, Matěj, to dáme, ty vole, to dáme. Jo, šel jsem do kolen, ale dobrý, ustáli jsme. Teda doufám, teda, že to ustane. Takže jako nezbláznit se z toho, prostě přichází to. Těžké zkoušky, špatné situace, zlomené srdce, úmrtí, odcházejí lidi z našich životů a je to pořádku. Takhle ten život je. A bez té radosti a bez toho smutku bychom neznali ani jedno. Pokud bychom byli pořád jenom veselí, tak nikdy vlastně po nějaký čase už nevíme, že jsme veselí. Stane se nám to nějakým standardem, nějakým normálem. A už bychom si toho nevšimli. Najednou by nám to nepřišlo vlastně tak zajímavý. Ale když najednou přijde nějaký propad, nějaká ta vlna dolů, kdy nám je fakt na hovno, a říkáme si, ty vole, tak tohle už nedám prostě. A po nějaký době to zase začne vzrůstat, tak v ten moment si říkám, wow, to je ono, jako znova zpátky ta energie, znova to štěstí. Teď to mám možnost procítit. Ale to, že jsem dole, to, že zrovna mi není dobře a taky mi nebejvá dobře, taky mám prostě dny, kdy jsem 2 dny zavřený prostě doma u Netflixu a nic nedělám. A není mi dobře, ale prostě pořád se snažím tu hlavu držet nahoře. Prostě je to jenom v pohodě, je to jenom čas, kdy moje tělo a moje mysl potřebuje prostor na to se vyčistit, integrovat, nechat ty věci. Takže se z toho jako nezblázním, neprožívám to, nestotožňuji se s každou tou emocí, nestotožňuji se s každou tou myšlenkou, která mi prochází tou hlavou. A i když nejsou ty myšlenky hezký, jo, a ta hlava má tendenci nás prostě pořád tahat do těch příběhů smutných prostě a tak jako vidíme všude v televizi, všude ty romantiárny a sladiárny a tak nás to má jako chuť tahat ta hlava kolikrát do té melancholie, do toho sebelitování a doufání, to, že se stane ten zázrak a někdo přijde a řekne, tady si tě beru za ženu, mám dům a auto, prostě celý statek s koňma, jo, a vezu si tě na bílém. Tak tohle se jako děje v těch pohádkách, ale v tom životě to musíme vytvořit. A takže pokud máte takovýhle sny, tak jako tvořte to. Když vám není dobře, tvořte to, že vám je dobře. Nenechávejte se jenom pohodit tou vlnou dolů tím, že dneska je mi smutno, dneska prostě se necítím dobře. OK, dneska se necítím dobře, ale zítra už mi bude líp. A když se ráno druhý den probudím a pořád je mi na hovno, tak si řeknu ne, je mi líp. A pořád to tam pouštím dopředu. Jsme včera měli přednášku Mozek nejste vy, kde jsem o tom povídali, že myšlenky jsou vlastně ta energie a my ji posíláme do budoucnosti. Je to vždycky jako ten číp, takže natáhnu tu myšlenku, je mi dobře a postím ji dopředu a dojdu si pro ní.
pokud je mi na hovno, a ještě se lituju, ještě si říkám, jak je mi špatně, a ještě volám, říkám, no mě teď, tyhle, fakt je mi zle, no tohle, ještě do toho myslím na ten rozchod, to bylo strašný, a už si nenajdu žádnou ženskou, pořádnou, prostě tato byla nejlepší, prostě. A v ten moment to jsou všechno ty myšlenky, který nabíjíme do toho luku a střílíme do té budoucnosti a v nějaký moment si pro ně dojdeme. Takže pozor na to, na co myslíte. V té časové ose dost často si lidi jako představují tu časovou osu jako lineární, že prostě jako to takhle je, že od roku 0, teď máme 2-2. Ale podle mě to jako jede takhle, podle mě se to točí, protože vlastně pozoruju, že v tom životě se ty věci vracejí. Témata, který jsem si řešil před rokem, v tuhle dobu, tak řeším znova. Jinak, hlouběji, dál, jiným způsobem, ale znova se mi do toho života vracej. A právě třeba proto, že jsem si neuhlídal vždycky tu myšlenku, že jsem občas povolil, že jsem jako se nechal stáhnout. Prostě fakt jsem šel do toho propadu a do té lítosti, do toho smutku a nechal jsem se tím pohltit. A tím jsem to vyslal dopředu, no tenhle rok jsem si to vyzvednul, no, v létě. Tak místo toho, abych se válel u vody, že jo, tak jsem se litoval doma v pokojíčku. Ale tenhle rok už jsem se litoval jinak. Už jsem se z toho nehroutil, protože jsem věděl, že to přijde, už jsem tušil, že se něco děje. A tak jsem s tím začal jinak pracovat. Začal jsem hledat ty skrz ty myšlenky, tu transformaci, co mi ty myšlenky přináší, jakou esenci a jak ji můžu transformovat. Protože v každém tom stínu je to světlo. V každé té špatné události je ta dobrá událost. Určitě klidně zvedněte ruku, kdo jste pocítil na vlastní kůži, že skrze ty špatné věci se vám stalo to dobrý, ta transformace, že skrz to nejhorší, co se vám v tom životě stalo, přišlo to nejlepší. Je to tak? Je to tak? Jo. Musíme se do toho pekla podívat. Jo, já jsem chtěl být zase prostý, už nebudu to natáčet. Musíme se tam občas podívat, aby jsme vytáhli z toho ty esence, aby jsme pochopili, co nám to má ukázat. A čím více tomu rozumíme, čím více chápeme ten život, nebo tyhle ty propady, tyhle ty smutky, tyhle ty spodní části těch myšlenek, mozku, energie, tak čím víc jim rozumíme, tím hloubš pak už jdeme, tím už se méně propadáme, protože jim rozumíme, už nemusíme do toho zacházet, můžeme se tomu vyhranit předtím, můžeme s tím pracovat předtím, můžeme do těch energií vstoupit v té pozici, kdy nám je dobře, vyčistit si to, pracovat s tím a pak vlastně si držet tu hladinu někde nějak normálně, aby jsme neměli takový výkyvy, aby jsme prostě pak nebyli týden smutný doma v posteli, jako jsem to dělával já. Ale to už ne. Tak, mám 5 minut? 5 minut, super. Tak já to vemu rychle. za mě velmi důležitá věc, otevření se světu jako takovýmu skrze tanec. Já miluji Ecstatic Dance, Ondra, ten tady možná není ani, nevím, tady byl někde, měli tady Ecstatic Dance. Skvělý. Vlastně pohyb toho těla, vyjádření toho těla, se mi zrcadlilo dovnitř do toho skutku. To bylo to, že já jsem zavřel oči, na tom Ecstatic Danceu se nesmí natáčet, nesmí se tam mluvit, není to jako party, není to bez alkoholu, bez nějakých substancí. A já jsem zavřel oči a najednou jsem se nechal jako vláčet tou flow, najednou jsem jako nechal tu energii, aby skrze mě pracovala. No tak jsem něco dělal, že jo, za chvilku jsem si připadal jako debil a říkal jsem si, ty vole, co to dělám tady prostě, ale je to fakt příjemný prostě, je to dobrý. A začal jsem ty věci dělat, co mě jako dělali radost, co byly pro mě příjemný. A to se mi právě začalo zrcat v tom životě. Protože zase se vrátím zpátky k tomu, dělejte to, co je vám příjemný, dělejte, co vás baví. A skrze ten tanec se to můžete vyzkoušet, projevit to, prostě jít s tou flow a dělat úplně cokoliv, dělat kotrmelce, bálet sudy, cokoliv. Jenom když vám to dělá dobře, jenom když prostě je to, cítíte, že wow, tady jsem dítě, tady mě to naplňuje. To je ono, probudit tu dětskou radost. Takže zase vrátit se k tomu, pokud to nevíte, tak hledání.
hledání toho, co vás baví v tom životě, co vás naplňuje. Ať už maličko nebo hodně. Jo? Pokud vás baví jako nějaký extrémní sporty, je třeba náročnější se k tomu dostávat. Ale nemusí to být v tom extrému. Každý máme v sobě tu esenci té jemnosti a té radosti v něčem, co se může zdát maličký. Někdo to může mít třeba v tom, že píše něco, nějaký články, cokoliv. Nebo něco malujete. Nemusí to být v tom extrému, v tom výbuchu, v tom ale může to být v té jemnosti, v tom procítění sebe samého, kdy opravdu vemete tento pero, napíšete něco perem, nejenom na počítači. Když vemete ten štětec, něco namalujete, zaspíváte si, ať už v autě, kde vás nikdo neslyší prostě s písničkou, nebo v lese, nebo doma, když máte tu možnost. Cokoliv z toho, co vás naplňuje a dělá šťastným, tak je potřeba začít dělat vždycky a za každou cenu. A pořád se k tomu vlastně vracet. Nechávat se stáhnout tím konzumem, tou rutinou a tím, co žijem a říkat pořád, já na to nemám čas, já to teďka nezvládnu a to se mi do kalendáře nevejde. Prostě ty věci dělat za každou cenu a hledat ty skulinky toho světla, abyste podpořili to, co vás v životě baví a tím se stávali šťastnými. Tak taková moje cesta ke štěstí. Já vám moc děkuju za pozornost. Jste skvělý. Kdo byste měl chuť, ještě tady určitě budu, můžete přijít za mnou povídat, pokud byste měl někdo, nebo možná ještě otázky nějaký, máte otázky nějaký? Ne? Tak jo, super. Tak užívejte zbytek festivalu a mějte se krásně. Děkuju vám. Děkuju.